Zhodli sme sa s pánom Hrubcom, že keďže sme v Bratislave, tak mne pripadá tá milá povinnosť privítať pána profesora Vžetislava Horinu. Pokiaľ ide o jeho knihu, esejí, ktorú vlastne tu na tiež prezentujeme, zajtra sa bude pravdepodobne ďalšia knižka prezentovať, máme tu autora. Tak myslím, že je to dobré, keď konferencia takto priťahuje a keď účastníci konferencie majú možnosť sa oboznámiť so zaujímavými knihami. No ja som bol poverený nakladateľstvom Filozofia Praha recenzovaním tejto knižky, ktorá naozaj zodpovedá tomu označeniu politické eseje, to teda v plnom rozsahu, ako naplňa. No, čo by som k tomu ja mohol povedať, existuje ešte jedna taká kniha, a to Marka Fischera, Kapitalistický realizmus, a to je vlastne tiež jedna dlhá esej, ktorá tiež týmto spôsobom brilantne analyticky poukazuje na črty toho systému, v ktorom v súčasnosti žijeme, pretože on vlastne sa maskuje. Áno. Teda treba odhaliť jeho mimiky. Hej. Počul som aj taký výrok, že kým budú fungovať hypermarkety, tak neuvažujte o nejakej revolúcii. Takže, no ale to naozaj, Tomáš Peter, pravdu, to závisí od historických okolností a nie od toho, čo si o tom myslia filozofi, samozrejme. Ale, teda, to je ten motív vlastne prvý, ktorý toto dokázali brilantným spôsobom odhaliť, tak to samozrejme boli Horkheimer a Adorno v dialektike osvietenstva, takže to všetko je motív vlastne dialektiky osvietenstva, ale tu už by som myslím mal skončiť. Vy nemusíte s touto mojou interpretáciou súhlasiť, že ja som mal taký pocit, keď som vás čítal, áno, že jednak Marka Fischera a jednak ma hneď napadla dialektika osvietenstva. Navrhujem tak 15-minútový vstup úvodný autora a prípadne voľnú diskusiu. Nech sa páči. Děkuji. Vážené dámy, pánové, když jsem se dozvěděl o možnosti promluvit o té své knížce na tomto zasedání, což bylo v pátek, takže před několika málo dny, tak jsem měl samozřejmě radost a zároveň se mě taky i hned chopily rozpaky, protože nějak jsem se nenaučil ještě, a už se to asi nenaučím, mluvit s nějakým entuziasmem o tom, co jsem napsal. Neumím to, nerad se k tomu hlásím, zastrkávám ty věci do knihovny, tak aby nebyly vidět, pokud možno je ani nedoporučuju studentům. Takže bych začal to své vystoupení tady spíš tím, že zodpovědnost za tu knížku nenesu ani tak já. Já jsem to jenom napsal nějak, tak na té klávesnici to jde samo vlastně. Tu zodpovědnost mají přinejmenším tři další lidé, kterým bych zároveň chtěl poděkovat. Je to doktor Zumr, ředitel nakladatelství Filozofia, který mě atakoval asi poslední tři roky, že chce knížku, tak nakonec po mnoha kličkách nezbylo, než nějak mu vyhovět. Zde přítomný doktor Hrubec, ředitel Centra globálních studií, který nejen podporoval pana kolegu Zumra, ale navíc tu knihu taky zaplatil. Bez něho by nebyla. A nakonec pan docent Hohoš, který dal vsázku své jméno tím, že to zrecenzoval a jako recenzent se pod to podepsal.
což asi by neudělal každý. Takže všem třem znovu děkuji a já to prostě beru tak, že je to nějaký soubor jakýchsi úvah, věcí, které se mě honily hlavou v posledních, nevím, 10-12 letech. Ono to pokrývá poměrně dost široký časový úsek. Ale tyhle úvahy se uzavřely, ty mají podobu teda nějaké té publikace. Teď jde o to spíš, co dál, protože tím, co tam je, samozřejmě problémy nekončí. A v tom krátkém vystoupení tady bych chtěl uvést několik takových tezí a základních pojmů, které se pro mě otevřely při psaní těch jednotlivých textů a které si myslím budou trošku určovat i to, co budu dělat, pokud teda přežiju dnešní cestu zpátky do Brna, nebude srážka vlaků nebo něco takového, jo, co bych chtěl dělat v budoucnosti. Takže k těm tezím. První a základní. Vládnutí v demokraciích západního typu se obejde bez demokracie. A to v míře natolik zjevné, že už to nezůstává bez odezvy. Ta má podobu rozmáhající se nedůvěry, která se ale nevztahuje ke konkrétním osobám s podílem na vládnutí, ale k tomu, co se uvádí jako základní principy. To znamená politická demokracie, lidská práva, rovnost příležitostí, uznání lidské důstojnosti. Z demokracie se stal chimérický termín, který se dá naplnit už téměř jakýmkoliv obsahem, viz Ukrajina. Důležité je jen to, aby sloužil obhajobě kapitálových zájmů. Důsledkem je, že demokracii jako proklamované hodnotě nevěří až příliš mnoho lidí. Masová nedůvěra v demokracii není bezdůvodná. Vychází z faktických společenských dějů, včetně geopolitických procesů s globálním dosahem. Je očividné, že nám, jakožto západní kultuře, o demokracii nejde. Jinak bychom nemohli akceptovat středověké feudální režimy, jako je Saúdská Arábie, Bahrajn, Katar a další monarchie. A na druhou stranu bychom nemohli stále dokola bombardovat problémy, které jsme si za uplynulá desetiletí a století sami vybombardovali. Důsledkem je, že vůči demokracii začíná panovat lhostejnost. Lhostejnost a nezaujatost pro demokracii jsou přesně tím stavem, který globální kapitál potřebuje. Státy a společenství států jsou formálně politickými liberálními demokraciemi, to znamená splňují základní požadavek pro legitimizaci prosazování kapitálových zájmů. Jejich nositelé neriskují žádný masový sociální konflikt, protože žádné masy nevěří v možnost demokratického prosazení opačných zájmů. Občasná vystoupení jednotlivců, případně nějakých aktivistických skupin, Occupy a podobně, se dají snadno mocensky, většinou teda mediálně, eliminovat nebo neutralizovat. Co to znamená? Dostali jsme se do situace, kdy politická demokracie začíná být k nepotřebě. Jaký je hlavní rozpor této situace? Rozpor spočívá v tom, že celosvětově globalizované hospodářství nemá adekvátní formu politické správy, ale naopak vzdaluje se od požadavků politické demokracie. Nejvyšší kapitálové vrstvy se osamostatňují bez ohledu na růst nebo úbytek politické demokracie, mohou fungovat stejně nezávisle na liberálních demokraciích, oligarchiích, despocích, monarchiích, nezávisle na čemkoliv a jakémkoliv režimu. Možnost působit vně národních institucí bez ohledu na jakékoliv tržní a politické regulace dovoluje kapitálovým strukturám ovlivňovat politiku a politiky silněji, než toho byli schopni voliči.
V důsledku potom stojí vůle voličů proti vůli globalizovaného, zejména teda finančního kapitálu. Poměr mezi nimi, silový poměr mezi nimi je samozřejmě nesouměřitelný a promítá se do vztahu k politice. Klesá důvěra v politiku, snižuje se míra aktivní podpory politiky a liberální politická demokracie, která se zakládá na svobodných volbách a občanských svobodách voličů, ztrácí na váze. Subjektivně pociťovaný úbytek potřeby demokracie se tak týká dalších dvou faktorů. Za prvé, stále víc se omezuje prostor praktického politického spolurozhodování a za druhé, roste nezávislost globalizovaného kapitálu na politickém rozhodování v národních státech. Před čím za téhle situace stojí kritická politická filozofie? Šíření, růst ani úbytek demokracie nejsou spontánní procesy. Musí se o ně někdo starat, musí se pro ně vytvářet vztahové struktury, což je úkolem především politiky a její systémové schopnosti vládnout. Pokud budou možnosti politiky omezeny vnějšími neovlivnitelnými faktory, to znamená zejména těmi mocenskými kapitálovými strukturami, anebo pokud se bude sama politika dál spojovat s kapitálem a vládnout potom formou politicko-ekonomického nátlaku nebo přímo útlaku, vyvstává před kritickou teorií společnosti nový problém. A to zjistit, který faktor globalizované společnosti je rozhodující pro tvorbu vztahových struktur, v kterých se odehrávají proměny liberální politické demokracie. Obecně asi platí předpoklad, že tímto faktorem je moc. Byla jim vždycky v naší kultuře od antiky teoreticky zpracovávaný společenský faktor. Moc volené reprezentace roste tehdy, když je moc voličů minimalizována. Z tohoto logického stavu vyplývá, že se státní moc obejde bez moci občanů, kteří jsou potom následně vyřazováni z možnosti jednat podle určitých konkrétních politických, sociálně-ekonomických požadavků, a to i uvnitř liberálně politických demokracií. V občanské rovině se tak oslabuje důvěra v přinášení moci na zastupitelském principu a současně klesá potřeba demokracie, protože stávajícími, to znamená nyní použitelnými demokratickými prostředky, se nelze postavit multiplikované moci politiky a ekonomiky. Z toho mi vyplývá několik klíčových pojmů pro další práci, pro kritickou teorii společnosti dnes. Za prvé je to zánik tradiční politické liberální demokracie. Za druhé hrozba politického extremismu, kterému se tím dostává značný prostor. Za třetí nereformovatelnost kapitalismu. To není můj objev, to je jaksi jasně doloženo a potvrzeno v Kapitálu Marxově. Nereformovatelnost kapitalismu neznamená nereformovatelnost politického sebeurčení. Změna je možná a alternativy nejsou nemyslitelné. S kapitalismem nezačal svět a doufejme, že s ním taky neskončí. Za čtvrté, krize je pro kapitalismus normální stav a pokud se bude vláda kapitálu opírat o formu vládnutí v podobě stávající politické demokracie, bude v permanentní krizi rovněž ona. Typický krizový projev, namísto otázky, co chce lid, se dnes politika ptá, jak na to zareagují trhy. Za páté, demokracie je pouze simulovaná. Jejím odstraněním se neníčí demokracie, ale pouze simulace.
Člověk, který odmítá, není antidemokrat, ani totalizátor, ani stoupenec starých pořádků, ani neomarxista, ani skrytý komunista, ani krypto něco plíživý kontrarevolucionář. Je to prostě rebel proti symbolům, v které se demokracie změnila. Za šesté a za poslední, existence simulované nebo symbolické demokracie implikuje existenci autentické demokracie. O takovou jde, aspoň si myslím. No, a otázka teď zní, na co vlastně čekáme. Děkuji vám za pozornost. Mně se páči, je to trošku lakonické. Takže teda na záver otázka zní, na co ještě vlastně čekáme. Problém je ten, že alternativa kapitalismu v nějakej takej čitatelné schéme, aby byla občanom zrozumitelná, porozumitelná, aby se z ní stotožnili, nie je na scéně dňa. V podstatě naše mediálny svet, ktorý nás obklopuje a ktorý je vlastne šíriteľom a sprostredkovateľom informácií, také niečo ani nedovolí, blokuje. Kapitálová elita, kľudne to takto nazývajme, kapitálová elita je to pojem. Teď nebudeme rozlišovať, či to je finančná elita, ktorá riadí banky, poisťovne, investičné spoločnosti, alebo že či priemyselné, alebo zemedelské, alebo iné konglomeráty. Čiže toto všetko dajme dohromady kapitálová elita. Kapitálová elita chce byť tým number one, že ona riadi svet a ostatní ľudia sú přívěskami. Tak sa to bohužiaľ historicky vygenerovalo a my sme teraz v situácii, my ostatní, tí zbylí, že nakoľko sa s tým vieme stotožniť, že budeme nejakým prídatkom, článkom v reťazí. Ono všetko by to bolo OK, relatívne OK, pokiaľ by sa neukázalo, že tá elita sa odsudzuje prostému ľudskému bytí a z nás sa stáva niečo, čo my potom ani vlastne nerozumieme. Nerozumieme sami sebe, zle vychovávame následne aj našu mladšiu generáciu a nemáme istotu, že sa hýbeme ku harmonizovanej spoločnosti. Naopak, my vidíme v praxi, že sa zasieva opäť zloba, opäť špekulácia, kolízie a vedenie vlivom. Preto asi predsa len sa treba prinavrátiť k tomu Marxovi, ktorý už bolo povedané, že si musíme obnoviť našu retoriku a čo najviac a najpresnejšie a tudíž správne pomenovať veci. Jednoducho, kým mocní budú bohatieť aj z práce tých ostatných, alebo hlavne teraz tej práce a prispôjovacie výsledky tejto práce, kým nedôjde k prerozdeleniu na ekonomickom produkte, ktorý všetci vyrábame, tak vždycky bude tá obrovská pyramída roztrhnutého ľudstva. A vždycky tí mocní budú chcieť riadiť osud nielen svoj, ale aj celého ľudstva podľa svojho kormidla. To kormidlo nikomu inému nedajú, ani ho nepožičujú. Preto my naozaj sme v tejto vážnej dileme a tu teraz je to, čo aj povedal pán Dimuš a jak naozaj, či tichá transformácia, či revolúcia zvnútra, či nás privedie ku nejakému kompromisnému, zmieršenému riešeniu, alebo či platí ešte to Marxové, že žiaden systém sám sebe nepohští, ani svojom môj za svojom pozícii. Rád si prečítam tú vašu knihu. Ešte by som nechal tú otázku. Ja by som dal takú otázku. Mňa zaujala tá posledná vaša téza. Symbolická demokracia evokuje alebo implikuje aj autentickú demokraciu. To je skutočne východisko určité z toho dnešného spleteného sveta. Či by ste vedeli stručne asi povedať, ako, no, ako by sme sa mali, o tej autenticite sa diskutuje, či z ľavice, či aj
z iných oblastí politického života. Takže ako by sme mohli vnímať, ja tým nepoznal, na čo si prečítam, ako by sme mohli vnímať tú skutočnú autenticitu v tomto prípade zostali demokracie v tom, že teda je to niečo z toho, čo dneska žijeme, čo cítime, že sa nám dávajú symboly, ktoré rozumieme, na ktoré si vyvážime a každý by sme chceli niečo iného. Skutočne by sme sa cítili aspoň trošku lepšie, spokojnejšie. Máte, pane kolego, ekonome? Mimochodem, já jsem taky politický ekonom. Takže mám smysl pro tady takové věci, jo, trošku. Máte hlubokou pravdu v tom, že jsme společnost nevzdělanosti. A poslední dobou, nebo poslední desetiletí, spíš mám dojem, že jsme společností vědomně pěstované nevzdělanosti. Protože vzdělanostní projekty počínaje Boloní a já nevím všemi dalšími těmi reformami, které se provedly, vedly jenom k tomu, co tady myslím říkal už i profesor Šmajs, že ta úroveň středního a vysokého školství je naprosto katastrofální. Tady se vychovávají bakaláři, kteří umí trochu IT angličtinu a tím to končí. Tady se nevychovávají vzdělaní lidé, tady se vychovávají lidé, kteří jsou schopni zapnout přístroj, nejlépe mobil. Dokud to bude takhle, dokud bude ten ústřední problém v omezenosti vzdělání a v tom, že si budeme na téhle omezenosti vzdělání zakládat, tak skutečně bude velmi těžké jakékoliv další působení v duchu toho jakéhosi osvícenství, které provádíme, protože my tady fungujeme na principech osvícenství. Nemyslím si, což byla ta druhá část toho vašeho vystoupení, že tak úplně determinující je to rozštěpení světa na globální elity a ten zbytek. To samozřejmě existuje a já si myslím, že je tak hluboké, že to rozštěpení už je nevratné. Já jsem to někde tak popsal takovým obrázkem, jako že žijeme ve světě pod oblaky a ve světě nad oblaky. Tam nad oblaky, tam když vyletíme letadlem, tak tam pořád svítí sluníčko, je tam pořád modrá obloha a hlavně není vidět přes ty mraky dolů na tu zem. Tak tam někde žije ta globální elita. Jestli je tam i to kormidlo, o kterém jste se zmiňoval, to nevím. Já mám velký problém v tom, že nevím, vůči komu se mám se svou kritikou obrátit. Já neznám toho svého v úvozovkách nepřítele, toho kontrahenta. On je neviditelný, on je někde za těmi obraky. Ale to ještě neznamená, že nebudu postupovat tak, jak postupuju. To znamená, že nebudu analyzovat všechny jevy, které považuji za civilizačně, dejme tomu, škodlivé, no, obecně řečeno. Teď bez nějakých nároků na nějaké hlubší. Ať už se odehrávají pod těmi mraky, nebo ať sahají někam dál, existence globální elity a její zásahů je pro mě, jakožto pro sociálně politického filozofa, něco, co je mi úplně lhostejné. Takový je stav, a já popisuju ten stav, ne to, co oni chtějí. Autentická demokracie. Já jsem tušil, že na tom pohorším tady, jo, to je samozřejmé. Tam jde spíš o to, že to, co dneska označujeme slovem demokracie, je fakt simulakrum. Jo, to, čemu se říká demokracie, je jakási simulace na nějaké hry, na nějaké vzájemné poměry, na získávání hlasů, na politické strany, na odbornost politiků, o které se tady taky mluvil, tak jako, jo. Já jsem říkal, že existence takové kašírované, simulované, symbolické demokracie implikuje možnost existence autentické demokracie.
Ne, že je autentická demokracie nutná, jo, že je tady jistá implikace, ta je vždycky v zásadě. A můžu to formulovat negativně, jinak to zatím neumím. Dokud budeme hledat možnost, jak z reprezentační demokracie udělat participačně reprezentační demokracii, tak se nám žádná autentická demokracie nepodaří. Ze zastupitelské demokracie udělat spolurozhodovací zastupitelskou demokracii, tak, aby v tom bylo to autentické rozhodnutí těch lidí, kteří volí, nejen v tu chvíli té volby, ale i v tom dalším vedení a vládnutí ve společnosti. Dokud to bude fungovat na tomhle principu, tak se obávám, že se bude neustále jenom recyklovat, možná s nějakými reformami, možná s nějakými omezeními volebního práva, o kterém se mluví stále častěji, ale k nějakým zásadnějším změnám nebo výsledkům to asi nepovede. Takže tímto směrem myslím, nevím, jo? Tímto směrem uvažuji, ne že bych věděl a znal řešení. Marek ještě tam má. Marek, že číslo 4 jste říkal, že pro kapitalismus je normální stav krize. Ona je vlastně institucionalizovaná od povalečného období a tudíž vlastně neustále odkládaná, omezovaná trošku, odkládaná, neprobuchla od té doby 29. roku v takové míře, že vyvedla ke kolapsu ekonomik nebo politiky v západních zemích. Nicméně může se to stát, ale přece jenom jak si ta míra toho napětí, která existovala dříve v krizích, byla větší. To znamená, jak si něco se tady zastírá vlastně do institucionalizací té krize. A moje otázka je taková, zda, co vlastně s tím stavem. Já nechci úplně navázat na autentickou demokracii, klidně se to můžu, no, ale jaké vlastně východisko? Musíme čekat na nějakou větší krizi, nebo možná nějaká aktivita lidí skutečně se více aktivizovat? A samozřejmě nelze to dělat vždy. Dobrý okamžik je samozřejmě správný, a když se vybere ten špatný, tak to nemusí dobře dopadnout. Ale nicméně ta moje otázka je, do jaké míry vlastně mohou být lidé aktivní. Nemyslím jenom my, kteří to neustále promýšlíme, ale je tam nějaká naděje dneska v dohledné době, nebo je třeba čekat na to, až ta institucionalizace krize dospěje také do krize, to znamená krize institucionalizace krize. A ještě se jedná otázka. Mně se všechny ty teze zamlouvají, všechny jsou dobré, včetně té poslední, která je provokativní. Marx má v Kapitálu takovou jednu tezi, kterou všichni znáte, protože jste, jak vidím, znáci, že stroje jsou nejadekvátnější formou fixního kapitálu. Ale je ta demokracie taky asi adekvátní formou, já bych neřekl kapitálu, ale spontánního uplatnění vědy ve společnosti. Jemuž nejsme to zabránili. Já už jsem tady říkal, že ta věda je parciální, pavina, zneužitelná. A že když se spolu s mocí, třeba s kapitálem, tak vytváří ty pozorovné věci, které kritizujeme. Takže mně se zdá, že by ten problém demokracie byl řešitelný, jenom kdybychom nějak odblokovali tu hluboce v nás zakořeněnou myšlenku toho růstu produktivity lidské práce. Nechci to rozebrat. Ale z tohoto hlediska rozdíl mezi klasickým kapitalismem a reálným socialismem byl vlastně vyřešen ve prospěch rychlejší produkty, rychlejší růstu. Takže ono se tím vlastně vůbec nic nevyřeší. My s tohou systému máme jeden, ale patrně i kdybychom měli oba ty systémy, tak oba pojedou na vysokou produktivitu práce a zvýší země komu. Takže to je vlastně moje výhrada
přestože tady ty všechny analýzy a všechny vás, kteří k tomu mluvíte, mám rád, a přijel jsem sem s takovou chutí, to je moje výhrada vůči politické filozofii, že by měla jít ještě o jeden stupeň níž, až té ontologii, kulturu. Dobře, já zkusím teď, ještě se k tobě vrátím, jenom teď jednu poznámku. Já v těch provokacích, když tak se vyžívám, tak jsem to už několikrát říkal, že ten socialismus, případně komunismus, byla jenom v podstatě zbytečná odbočka od kapitalismu ke kapitalismu. Jo? Jako na tom těžko co, že to postihlo dvě nebo tři generace, no dobře, ale v dějinách byly i horší doby. Jo? Tak teď, Marku, to je vědět, že ty nejseš politický ekonom. Jinak bys věděl, že ty krize kapitalismu jsou institucí, která vznikla zároveň s ním. Zároveň s tímhle způsobem sebereprodukce společnosti. Ony jsou různé typy krizí, jsou cyklické krize, jsou strukturální krize, jsou systémové krize. Ta v tom roce 29 až 36, 37, pokud se teda uvažuje i zemědělství jako samostatná oblast, patřila mezi strukturální krize, ne cyklická. Cyklické krize se opakují po nějakých 9-10 letech a vyplývají z toho, jak funguje produkce. Aha. Politický. Odhadovat budoucnost na základě minulosti je, myslím, základní futurologické pravidlo. Že? Tak. Jestli budeme... já jsem chtěl ještě jednu věc. Nějaká zásadní změna systému sebereprodukce společnosti je možná změnou skutečně systému hospodaření, výroby, politiky, vládnutí, organizace společnosti, institucí, všeho dalšího, co k tomu patří. Poslední taková skutečně systémová změna se odehrála symbolicky za francouzské revoluce, za velké francouzské revoluce, kdy se zrodila moderna. Zrodil se moderní svět, kterým žijeme dodnes a my myslíme stále rozumem francouzské revoluce, racionalitou moderní. Můžeme čekat na nějakou událost, která způsobí to, že dojde k další takové systémové změně. Tou událostí může být ledacos, přírodní katastrofa nějakých nevídaných rozměrů, válečný konflikt, něco na ten způsob. Kapitalismus je hrobařem sebe sama, jak píše Hegel, že? Už Hegel, ne až Marx. Jestli jeho samovolný vývoj dospěje k jeho sebedestrukci, sebezničení, o tom bych trochu pochyboval, protože ta schopnost seberegulace a seberevitalizace i z těch propadů se docela je velmi vysoká. Postavit se proti němu je možné tehdy, pokud se radikálně zvýší organizovanost těch, kteří jsou, dejme tomu, těch, kteří prohrávají v té soutěži s kapitalismem. Problémem té opozice vůči kapitálu dnes je to, že není žádným způsobem organizovaná. Já teď nemyslím nějaké spolky nebo odbory nebo svazy, jo, profesní sdružení. Já teď myslím doopravdy organizovanost v tom smyslu, v jakém je organizovaný kapitál. Adekvátní síla, kterou by bylo možné postavit proti síle kapitál. To je otazník. Netroufám si říct na principu, jaké ideologie nebo vůbec jakém principu by to teď bylo možné. Možná k tomu bude stačit úplně obyčejně to, že se doopravdy nakonec lidi nedokážou smířit s tím, že když dají svému dítěti jogurt, tak ho tráví, jo? Protože v něm bude víc těch škodlivin než nějakých živin.
i ta situace se může stát tím, co stmelí odpůrce kapitálu, co je bude teda vést k nějakému pokusu o změnu. K tomu, co říkal Josef nakonec, já mám pořád jako tradičně už léta letoucí, že s tou evoluční ontologií nějaké trápení, pořád mě z toho vychází, že je to stejně tak umělý konstrukt, ideový konstrukt jako každý jiný a že pokud to budu domýšlet až do konce, pokud to budu domýšlet doopravdy do těch biologických nebo přírodovědných souvislostí, na které si sám upozorňoval, že lidé, kteří mají nějaké přírodovědné cítění, tak musí uznat, že kultura je umělá, že ta biotická sféra má přednost, protože je vlastním produktem života na Zemi. Já si myslím, že existence života je stejně tak nenutná jako existence téhle planety, jako existence téhle planetární soustavy, jako existence této galaxie. To, že tady ten život vznikl, je fakt. To, že jednou zanikne, je taky fakt. To říkají přírodovědci. Já se teď odvolávám na poznatky astrofyziky, z kterých jasně vyplývá z těch teorií namodelovaných, že tahle planeta se jednoho krásného dne vypaří a zmizí a nebude, jako by nikdy nebyla. A vesmír to bolet nebude. Vesmír totiž vůbec nebolíme. To jsou naše jakési divné ideje, že naše objevení se ve vesmíru je něčím, co stojí za jakési trvalé skamenění, za nějaké výjimečné postavení v kosmu. Není žádné výjimečné postavení v kosmu. To jsou všechno jenom naše iluze. Proč by měl být život výlučný, jedinečný, nenahraditelný, navždy zachovatelný? Je k tomu nějaký důvod? Jenom naše smyšlenky, jenom naše představy, jenom naše imaginace. Dobře, já se můžu postavit na tu barikádu a říkat, musíme zachránit život na planetě. Budu se tím dobře bavit, protože vím, že ať budeme dělat, co budeme dělat, život na planetě nezachráníme. Ta planeta jednou zanikne, tak jako zanikne naše Slunce. No musím, nezdvořivě se přihlásit o slovo. Tohle je to nejhorší, co vůbec můžeme říct. Dávate vás pozor. Ale svět je pravdivý. Tohle říkají všichni astronomové, fyzici a tak dále. Profesor Novotný v Brně uvádí třeba tento argument, ale o to vůbec nejde, že tahle Země zanikne, že se možná vesmír zhroutí a tak dále. O to vůbec nejde. Tady jde o to, jestli máme, když nic, tak morální právo zničit to, co jsme neudělali. To znamená třeba ty divé druhy, které vyhnuly z naší viny. Jestli máme sami sebe ohrozit a zkrátit svou dobu biologické existence, která je stejně dávná, která se nepočítá na miliardy, ale možná na miliony, možná na statisíce. 2,5 milionu vyhoreně slnka znutra. Prosím? 2,5 milionu rokov vyhoreně slnka znutra, jako reaktor. No, ale biologické druhy nežijí tak dlouho. Milionu. Miliard padá. No, spíš 5 miliard, to nejde. To je miliard. Prostě tahle ta argumentace, kterou Břeťa teď uvedl, ta je mystifikující. Nám jde o to, aby třeba 7. generace, nebo naši vnuci a právnuci, žili na obyvatelné země kouli, nemuseli se bát, že budou mít děti ze zkumavky, nebo už vůbec ne ze zkumavky, pokud to sledujete, co nastává u těch matek, které mají dítě ze zkumavky. Já tady nechci říkat nic škaredého. Prostě nám jde o to přežít co nejdéle ve slušném prostředí a k tomu bohužel musíme zachovat neživé i živé struktury, které k tomu potřebujeme a třeba neutekli planetu. Zase takhle technická poznámka. Nemůžu ze zásady mluvit ve jménu budoucích generací, protože nemůžu mluvit ve jménu něčeho, co není.
Já nevím, co budou chtít budoucí generace a nevím, jestli budou nějaké budoucí generace. Já nevím, co bude chtít můj vnuk v sedmém koleně. Nikdo takový neexistuje. A když mluvím jeho jménem, tak si přivlastňuju právo rozhodovat teď v tuto chvíli o jiných lidech ve jménu něčeho neexistujícího. To je horší než náboženství. Tam tomu můžu aspoň věřit. Ale tady nemám ani důvod tomu věřit. No, takže žádné morální právo nebo takové věci, tohle sem do té debaty, myslím, nepatří. No, táto debata by mohla pokračovať a pokračovala by asi dlho, ale myslím, že dnešné rokovanie konferencie ukončíme. Všetci, ktorí ste vytrvali, vďaka za trpezlivosť a začíname zajtra o 9:00. Ten prvý bod programu sa nemení. Tá prezentácia publikácie, ktorá vyšla v Prahe, o etike zodpovednosti a potom s miernymi zmenami. Dovidenia zajtra.